Jo, mám kliknout právě na Forest. No to pěkně dělej. Tady, Forest. OK, seš tu. A musíš ničit ty spongy, jak tam jsou. Jo, ničit houbičky, co dál? Musíš prostě zabíjet lidi. Jo, ničit, a tady vidím jednu houbičku na tom stromě a nemůžu ji zničit, proč? No protože musíš ještě počkat to, až se to zapne. Jakoby. Jo, a potom na ní mám vylézt, na ten strom. Ne, tam máš hnedka jakoby vedle sebe no. Ale já jsem zničil tu houbičku, našel jsem lidský chest platé. Je to dobrý? Já to mám nějaký, no. Kámo, našel jsem TNT, právě mám 1 HP. To je dobrý. Jestli najdu další TNT, tak tě zabiju, tak jsem nenašel nic. Mě? Ale Já už mám meč. lidský leggings jsem našel, to je dobrý. To jsou nejlepší legíny. Jo, legíny. A teď Batmany jsem našel. Tady je toho málo těch houbiček. Hele, Diamond Pizkaxe. Jo. A zajíc, a jde po mně. Já se ho bojím. Kurně, já mám TNTčko. On se jmenuje The Killer Rabbit. Musíš ho zabít. Jo, já mám... On mi utek. Takový začáteční hra to. On se mi schoval, on si myslí, že se mě může schovat. Nemůže, zabil jsem ho. Já už mám diamond meč. Fakt jo, a to je co? To je ten nejlepší meč. Fakt? A tím zabiješ na 1 ránu? Ne. Já mám 15 diamond, co to umí? To si můžeš vyrobit si krafťák. Krafťák? Co to je krafťák? Znám krafáka, takový ten, co točí ty videa. Hej kámo, ty mě trolíš, Já netrolím nikoho. Ne, vůbec mě netrolíš. No krafák, ne? Minecrafták, nebo tak nějak se jmenuje ten týpek. Koukáš na něj? No ale kámo. Mě kamarád řekl, že prej umřel na cukrovku, ale nebyla to pravda. No ale on mi to fakt řekl náhodou, ve škole jsme byli a on mi řekl, že Minecrafták umřel na cukrovku. A že prej to za něj vydává ty videa jeho babička, já jsem z toho byl hrozně smutný. No ani za nic. Tak mi řekni, jak se dělá ten tvůj krafťák. Jak to really? Ty nevíš, jak se dělá krafťák? Ne, já jsem tuhle hru nikdy nehrál, jsem to teď stáhnul. Já koukal na krafáka, ale ten nedělal žádný krafťák. Toho, mluvního sem, já ho taky pozdravím. Čau kluci. Hej Benoláku, jak se dělá nějaký krafťák? Krafťák. No. Jdeme na tady nahoru. Hoši, jak se dělá krafťák, poraďte mi. V Minecraftu? No, v Minecraftu krafťák, vysvětli mi to. Tamhle. Tamhle žádný krafťák není. Ty vole, nech toho Froste. Počkej, dohýluj se. Dej si stříčku. Sněhuláku, jak se dělá krafťák? Počkej, ty vole. Ty vole, čekám, ne? Wait. Jdeme teďka fightit. Já jdu fightit s váma, můžu? Počkej, ticho, Froste. Pššt. Budem ticho, kluci, nebudem si tady nadávat. Já jsem debil. Ty vole, Froste. Já mám diamond pickaxe a vykraftil jsem si dřevěnej. Já jsem debil, co? Kamenej. Kluci, našel jsem chain leggings. Teď jsem našel maso. Je úplný hovno. Kámo, netrál. Hej kámo, mám lidský blok. A netopíři z něj vylítli. Jo, vidím tě, hej, já jdu k tobě, jo? Jo, pojď, pozdravím tě, nebo oj. Ale já jsem umřel asi, kámo. Ne, ty jsi spadl. Ne, já jsem si chtěl zahrát na Batmana. Tady nějaký Baogames a bojuje proti kostlivci, to se mi líbí. A ty spektuješ nebo nespektuješ? Spaktuju. OK, tak mě pojď spektovat, zkuš mě. A jak tě poznám? Normálně jsem full diamond. Já mám normálně, tady lítá moje hlava, kámo. To je drsný. Že jo? Hej, Jak kámo, ty seš TS Snoopy? já jsem to Snoopy, jo? What the fuck, hej, já čumím z tvýho pohledu, odendej to, já nechci koukat takhle. Pojď! Ty mě nemáš rád. Smaž to. Odendej to.
No odendej to. A co? Já nechci koukat na tebe. Vypni to. A proč? Já jsem hodný. Vypni to. Oh, nice, už jsem to vypnul, jsem dobrý. Hej kámo, koukej se na mě. Koukej teďka. Jo, já ti budu krýt záda, máš tam jednoho Já to a vím. on je otočený zády k tobě a má ten Giamon Sword. Co to do prdele bylo? To byl dobrý řev. Týpek mi jde mír. On mě- Jo, ale tenhle ti nejde mír, ten na tom uprostřed ostrůvku, ten tě zabije. Hele, já mu držím palce, doufám, že tě Kurva. Mrtvý jeden. Kámo, prej, že s tebou jde mír. On má výbušný šípy, já to umím taky vykraftit. Napiš lomeno level, leave. Lomeno level, leave.